Máte malý techničák od auta a pojištění auta u sebe? Mám. Máte? Tak nám to dejte. Ten jedno jste si rozbilo tady při té nehodě, jak jste si jel. Co hledáte, ten techničák? Dobrý, no, to najdeme potom, jo? Pojďte, nějak si přilezte, vystupte za náma. To je velký, ne? Nebo co to je? To je účtenka. Oh. To je účtenka, jo? To není. To provedu s váma dechovou zkoušku, jo? No, musíme. Dívejte, jo? Je to v rámci tady dopravní nehody. Hm? 2,53. Já jsem měl 50 a viděl jsem špatně. Aha. Jo, to je sloup prostě, no. Ty sloupy je, ty sloupy mě je tak trošku vedli. Aha. Jinak, no. Jo, takže byste prostě špatně viděl a sjel jste. Jo. První dechová zkouška vám vyšla 2,53 promile. To je hodně. A druhá dechová zkouška vám vyšla 2,48 promile. Souhlasíte s těma naměřenýma hodnotama? Souhlasím. Souhlasíte. Požil jste nějaký alkohol před jízdou? Ano. Požil.